a pak to můžeme nechat freeze me prostě. Nice. Tomáš, Tomáš, Tomáš. A ty už máš mít vypnutý suky, co děláš? Já. Ty jenom soustředíš na pokyn a jenom sedíš a čumíš do zdi. Aha, tak já se budu točit, no. Tak ano, já to budu točit, já nehraju dneska. Proč do zdi, tyhle? Proč ne přivon? Radí má na zdi prostě, uchyl. Tak si dej vedle monitoru herovou fotku a koukej na herovou fotku. Tak jo. Tak to dělám bez toho, to mi na tom nemusí radit, vole, absolutně. Dominance SK Telecom tady byla docela dlouho, to je pravda. Teď už ale není taková. Dominance SUB je zatím pořád stejná, ale Sinners teďka mají možnost s tím něco udělat. Já jsem rady, já jsem rady. Yep. Tak pojď, pojď. Já fašu, jo. Mm-hmm. To jsou dobro teďka, já nevím, možná dal cheater. Nice. Konám, že je na portina bot teď, ve čtyřech, ve dvě. Chodím se mohli. Jo, okej, okay, můžem, můžem portím, tak je. Je to. Ale prohrávej, tohle giga prohrávej. Kalista. To je Karis tu? Můžeš. Nemá flash. Je mrtvá. Kalista flash. Můžu? Nice. Mám všecku, běžím jungle. Nemá flash, nemá flash. Běžím, mám všecku. Já jsem to první. Já koukám na lonu pořád. Můžem furt, ne? Flashovala, jo? Jo. Dobře, už taky nemá flash. Možná moc rychlá, co? Na, tebe. Máš jí? Ok, jo, je dead. Pak placha na kolesu to jenom. Ok. Ta Syndra. Koukám se. Ty jen Leona? Leona ne... Já bych šel Leona. To ta Syndra nemůže čanknout tady, nebyl měl být, ne? Já tady jsem. Nemám flash, Syndra, nemám flash. Jenom čank a back. Jep. To můžeš zapít. Nice. Já jsem tady. Tu blasknu. Nice. To je drak, ne? Jo. To bude rád. Ano, je to drak. Nemáme hlavu parkodou, jo? Musíme hrát se senou hlavně. Nepotřebujeme hell boši, bojdu. Jdete fadit. Už je to první tady, no. Yep. Ok. Udyr na mě. Já dostal ho lančil. Koukám na udyra. Jako ona je mrtvá. Udyr. Ok, plista. Díky. Zase by to nebyl ukazováček na nuce, je hrozně dlouhej. Come on legit, prostě mi přijde, že ukazováček na nuce je prostě větší než palec. Toho. Tactical nuke incoming! To nemůže. Jinak Esuba teda zatím se drží na top pozicích, ale vypadá to, že by mohla i trošku klopítnout. Hmm. To shot, ne? No, nechci. Hej. Okej. Okay. Ona trefá poku, notuj, ty vole. Zrbovat. A pak to můžeme nechat freeze me prostě. Nice. Tomáš. Job. Harry's flash. Kámo, mě to... Nice try. Okay. Ta elitika solo hrála, takže možná taky máme okno. Pojďte šano. Okej. Okay. Já prostě budu... Běžím. Do trojí, by the way. Nemá kvído. A když se na botu, okej? Okay? Když se na botu. Tady si půjdu. Minus. Nice. Vp, moc pěkný, ty vole. Já je naša, potřebujem čakým TP tady, jo? Jo. Čakat TP, prdím. Já půjdu. Já tam běžím, zdržujte na můj smite, já tam běžím. To Aphelios, to Aphelios. Potřebuji knockup na to Aphelios. Já jen flashnu. Já jdu jen. Okay, Aphelios. To mají giga málo. Elí splash, okay, rejde slovy. To vyhrává to jim, ale. To já jdu slovy teďka z botu, už tady vybudu. Nemůžu barona. Já jsem, běžím na slovy, budu tady brzy. Takový. Můžu pomoct. To měl vystit. Okej, okay, už se startuju. Já se na Aphelios, dívej se. Oh, okej, okay. Aphelios. Já dám Ečko. Nemůžu se dodat na stav. Aphelios. To není? Jirelku. Nemůžu už. Zvědět k engage asi. Kolem se. Ale čekaj, to nám ještě 5 sekund. Okej, můžu jít. Nemá Ečko tady. Okej, jdu jen.
Afelios, můžeme Afelios, můžeme Afelios? Nemůžu se jedním dostat, nemůžu se jedním dostat, koukám na aerialku, by the way. Sacrifice je zlatý, ale obávám se, že tohle to bude spíš zlatý padák směrem ven z téhleté hry, zatímco Aris padá k zemi, taky double kill chtěl pro Elise. Aris tam ještě sežral Afelia, takže Jacob Zim má těžké pořízení, nakonec Cybernox přispěje triple killem k vítězství Dark Tigers v tomto zápase Esuba. Padá k zemi,